Zdraví vás, vítami z kanálu Zapáříme a já s velkým potěšením představuji Game Deal Informer aplikaci pro sledování slev na PC hry. Je dostupná na platformě Google Play, respektive Android a odkaz máte v popisku videa. Jak jsem říkal, sleduje to slevy na PC hry. Co znamená, že vy takhle můžete zjistit, jestli vaše hra, kterou zrovna chcete, nebo ji máte ve vašem vyšlistu, můžete si ho koupit ve slevě a v klidu si zahrát sami nebo s kamarády, protože s pomocí této aplikace můžete dost Jedná se o aplikaci, která jsou internetové obchody, které jsou renovované, to znamená, že to není žádná shady ekonomika a opravdu ty slevy tam jsou. Zároveň nákupem přes tuto aplikaci, nebo respektive přes tyto obchody, které jsou v této aplikaci, podporujete i vývojáře, což je velký bonus. A jen tak příkladem, jo, Může se stát, že najdete i nový vycházející tituly nebo AAA tituly, prostě ty nejlepší pecky a už den vydání tam najdete třeba 10% slevu. U mě to byl příklad Battlefield 2042. V den vydání opravdu 10% slova na jednom obchodu. Byla to chvilková akce, takže se vyplatí to aplikaci slova pravidelně a můžete takhle ušetřit dost peněz. Dále, ono to nejenom, že sleduje zrovna takové ty známé hry, ale i ty neznámé hry, které mají ty uh, ty obchody jako v repertuálu, jako v tom game listu. Takže můžete najít i nové hry, o kterých se nikdy neslyšeli, ale můžu vás neskutečně bavit. Jako za mě tohle má super bonusy, můžete fakt jako pomoct i vývojářům, pomoci i mě vlastně díky tomuhle. A sami zjistíte, až to aplikace budete používat, že objevíte i neznámé tituly, nové tituly, obrovské slevy a zvlášť, když se teďka je blíží tým Winter Sales, což je jedna z největších událostí pro každého hráče. Tady tohle. Takže pomocí té aplikace můžete sledovat, jestli opravdu tam je velká slova nebo jenom malá. Já vám děkuji za pozornost a uvidíme se někdy u dalšího videa. Nezapomeňte, odkaz máte v popisku videa, stáněte, nakupujte a ušetřete. Zatím si mějte a zdarec.